Pěkný večer. Zvykli jste si na to, že každý den u nás můžete vyhrát hodně peněz a jinak tomu není ani dnes, 16. dubna. Vítejte u losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Začínáme. Pěkný večer přeji také státnímu dozoru a notáři, kteří nemohou chybět ani při dnešním losování. Společně čekáme na královské číslo. Začínáme 20. 54. 72. 3. 60. 69. 74. 46. 77. A první řádek zakončí číslo 12. Pojďme na druhý. Tam začínáme číslem 80. 78. 51. 6. Další míček na sebe nenechá dlouho čekat. Je tady 28. 44. 13. 48. Jaké bude další číslo? 65. A vše zakončíme číslem 2. Nic nám nebrání v tom, abychom mohli spustit hru Šance milion. I v této hře můžete vyhrát hodně peněz. Stačí mít prostě štěstí na 6 čísel. A tady je máme. 789 926. Věřím, že teď už doma oslavujete a oslavovat můžete i zítra, protože nás čeká mimořádné losování Sportky. Pěkný večer.